Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák a mám pro vás další video. A máme nádherný čtvrteček, chvilku sněží, chvilku nesněží, všude kolem bílo. Děcka si aspoň užijou ty prázdniny, a oni vlastně už nemají prázdniny. Smolík, no to je život. No nicméně, zasáňkovat sobotu, nedělu můžou. Nevím, jestli ještě děcka sáňkujou, sáňkujou vůbec ještě děcka, jestli to musím trošku posunout. Já nevím ani nevím, jestli... No, to je víceméně jedno. Dvě věci, o kterých dneska chci mluvit. A to je Lidl. Určitě jste si všimli, že taková nepříjemná věc se stala. Rozmáli jste nám tady takový nešvary. No a potom o tom novým Chovancově útvaru na boj s terorismem a hybridníma hrozbama. No. Hele, k tomu Lidlu. Lidi, já jako řeknu to asi tak, jo. Jako fakt nechápu, že žijeme v zemi, kde to, že nějakých 10, 20, 30, a já si myslím, že spíš 10, a možná jeden, možná dva, zbytek to pak nazdílel a okopíroval, napíše na Facebooku, že je hrozný, že v Lidlu na letáku je negr, a že je to prostě potom hlavní zpráva dne a všichni o tom mluví a všichni k tomu se nějak vyjadřují a včetně mě, by the way, tak to mě přijde úplně teda už fakt postavený na hlavu. Jo, to už, to je, co to je, jako jo, to ty média, a teď když říkám média, tak tím myslím jako fakt lidi, kteří se živí tím, že dělají nějakou jakože žurnalistiku, tak jako tohle se řeší, k tomuhle se zaujímají stanoviska, přemýšlí se, jestli to od toho Lidlu byla jako virální reklama, nebo jako co, jako fakt, jako vážně, nechápu to a upřímně je to úplně jedno, jako jo, úplně. Takže tak, jako lidi, proberte se, teď to je taková blbost, jako vždycky v té naší společnosti Gaussova křivka prostě hovoří jasně, vždycky budou nějací, jsou různí lidé, tak abych byl korektní, jsou různí lidé a prostě ano, jsou i lidé, kterým vadí na letáku Černoch, jako no, a co má bejt, jako jo, prostě mě zás vadí ty letáky a taky jako, jo, tak a co? Jako, každému něco, ale proč se z toho dělá kauza? Nepochopím. Takže toliko k Lidlu. Fakt, jako, prostě to víc, za víc to nestojí. Úplně zbytečná věc. Co mě ale teda mnohem víc zajímá, baví, nebo nevím, nebo se toho bojím možná taky, tak je ten novej Chovancův útvar, úřad, teďka nevím, jak se to jmenuje, mrkněte se na Google, určitě ty zprávy o tom jsou teďka, pro boj s terorismem a hybridníma hrozbama, mám pocit, že se to jmenuje. Jako nic proti terorismu a, ne, pardon, nic proti boji s terorismem a boji s hybridníma hrozbama, jo. OK, tomu rozumím. Chápu, podporuju, jako úplně bez problému, jo. Ale teď možná nebude vůbec nic vidět, ale tak je to, natáčím v autě, že jo. Absolutně nerozumím tomu, jak to pojali, že oni nějak jako hledají na netu příspěvky a pak nějaký zprávy, nevím jak, a pak jako na to dávají, že to je dezinformace, nebo že to je pravda, nebo něco takového. Jako, ano, žijeme v době, kdy někdo jiný se snaží ovlivňovat naše mínění o ledasčem. Jo, působí na nás reklamy, působí na nás propaganda, působí na nás všecko možné. A jsou jedinci, kteří to nějak dokáží filtrovat, jsou jedinci, kteří to nedokáží filtrovat. OK, to
určitě souhlas, jako je to tady, a že ti Rusáci prostě se snaží tady v tomto, je to naprosto logický, OK, děje se to, jo, jako děje se to, a to, že jako se i jiný státy snaží prostě o to mět tu influence, děje se to, v pohodě. Je pravda, že od těch Rusáků je to asi vzhledem k naší historické zkušenosti dost nepřijatelný, že jo, to jako už asi ty velký čepice tady vidět nechceme, jo. V pohodě, rozumím tomu. Ale takhle se s tím jako teda bude bojovat? Já nevím, když někdo na, a teďka neznám, a možná teďka řeknu nějaký název nějakého webu, a on to nebude vlastně ten blbej, jo, prostě parlamentní listy, AC24, Sputnik, já si teďka nejsem jistý, jestli ten Sputnik, jo, jako těch webů, který přináší různý takový ty special zprávy, je X. Ale to, ježiši Kriste, ups, ale to, jako proti tomu bojovat tím, že jako bude nějaká státní agentura vydávat, jako že to je nepravda, mně to jako přijde úplně úplná blbost, jako úplná totální blbost, protože ten, co čte ten Sputnik, tak to, že ministerstvo vnitra řekne o tom, že na tom Sputniku je nepravda, tak tomu stejně v životě neuvěří, jako. Ten, co ten Sputnik nečte, tak ten už ví, že to je ta blbost. Takže pro mě to absolutně ztrácí logiku, jo, jako. Ale teďka je otázka, jestli, a si trošku zakonspiruju, jestli tady tyhle informace z toho úřadu nepovedou k tomu, že například se stane, že někdo bude sdílet na Facebooku to, že nad náma lítají americký letadla, nebo různý letadla, jo, a že stříkají ty chemtrails a že prostě to ovlivňuje populaci a tak, jo. A tohle někdo bude sdílet na Facebooku, což se normálně děje, a teďka ten úřad vydá, že to není pravda, překvapivě, což asi proč ne, a dojde třeba k zablokování toho zdroje těch, tady těchto informací, jo, na základě toho, že prostě nějaký náš státní, český státní úřad vydal tady k této zprávě stanovisko, že to je šířená dezinformace, a Facebook na základě tady tohoto zablokuje tady ten web. A to už je teda pro mě jako někde úplně špatně. To tak není, já prostě jenom uvažuju a dívám se na ty souvislosti. A mám z toho hrozný strach. A mám z toho hroznou obavu, proč ten stát, státní moc, o nějaké informaci bude říkat, že je nepravdivá. Jako ten stát tady máme na tady tohle, OK, ať ten stát bojuje s těma hrozbama, jo, ať ten stát edukuje ty svoje občany, ať ten stát jako vysvětluje dětskám ve fyzice, že když lítají letadla, takže ty čáry je prostě nějaká kondenzace vzduchu, teďka nevím, sakra, doufám, že to, jo, ano, jo, a tak dál, a toto má ten stát dělat, o toto se má starat, a když pak ten stát bude v tom školství, který se stát rozhodl, že bude státní, ty děcka dostatečně vzdělávat, tak pak nějaká zpráva, že ty chentra je tamto, jo, tak jako se tomu každej vysměje, kdo má prostě srovnaných, jo, není debil úplnej, no, to je jedno, jo. A toto má ten stát dělat, ten stát nemá říkat, tato informace je pravda, tato je lež. Ten stát má se starat o to, aby ten občan dokázal sám vyhodnotit, co je pravda a co je lež. Jako, a když to dokáží ve Švýcarsku ti občané, tak
proč se ten stát nestará tady o tohle. Jo, hrozně se mě to nelíbí, hrozně a hrozně mi nasral Honzej, který ho mám, komentátor Hospodářských novin, včera byl v DVTV s tím dredařem od Pirátů, nevím, jak se jmenuje ten předseda, nevím, jestli je předseda, to je jedno, a vím ho, ten knihovník. Tak byli tam, měli tam duel v DVTV a on vlastně řekl, že ten, kdo je proti tomu úřadu, tak vlastně slouží Rusku, jo? Nebo chce sloužit Rusku, nebo je na straně Ruska. Jako, co to je? To je jako fakt, jako už je úplně mimoza, jako? Jako sorry, ale mě teda, a ještě prostě Chovanec, jako jo, který každý večer ulehá z modlitbičku, aby konečně už zastřelil nějakýho Čecha, on to mohl pořádně rozjet a ukázat, jaký je to frajer, jako aby já tady neprůstřel ani vestě po České republice před kamerama. Jo, jako opravdu, mám z toho fakt hrozně blbej feeling, lidi. Jo, hele, asi tak, jo, prostě musel jsem vám to říct. Hele, jestli se vám tady tohle líbí, jo, jestli se na to díváte rádi, tak přesně dejte si panáka, jo. Opravdu, dejte si panáka a pokud byste se o to s někým chtěli podělit, tak si dejte panáka i s ním, jo. A ještě jedna věc, hrozně často si, jo, a zazvoňte si u toho na zvoneček, jo, prostě zvoneček, to je poslední dobou, nerozumím tomu, je to taky hrozně důležitý. Lidi, to je ode mě všechno, mějte se zatím, čau.